Stále jsme na Zeleném rinku v Brně. Se mnou vidíte divadlo Husa na provázku, které je v bývalém domě spánů z Fanalu. Toto experimentální divadlo se slavnou minulostí patří i dnes mezi přední scény na divadelní mapě Brna i České republiky. Za výraznými úspěchy především v 70. a 80. letech minulého století stály režisérské osobnosti, jako byl Petr Scherhaufer či Eva Tálská, a samozřejmě také herci, mezi nimiž vynikal Bolek Polívka, Jiří Pecha nebo Miroslav Donutil. Nás také zaujal i divadelní dvůr, který slouží sezení ve velmi příjemném prostředí, proto bychom vás moc rádi pozvali do těchto míst k setkání u dobrého moravského vína, nebo tak posedět a načerpat divadelní atmosféru.